Dopravní podniky v celé zemi konečně začínají měnit drsná pravidla vymáhání dlužných částek od černých pasažérů. Soudy totiž stvrdili, že 10 000 odměny vymahačům pohledávek třeba za jedinou nezaplacenou jízdenku jsou asociální a firmy na dlužnících jen bezpracně vydělávají. Už za pár minut uvidíte na obrazovkách televize Nova další díl velkého letního dobrodružství Farma. 12 odvážných teď žije v podmínkách, které by leckoho vyděsily. Na farmě, kde spolu tráví dny i noci, jako by se zastavil život před 100 lety. Soutěžící nemají elektřinu, vodovod, splachovací záchod, ale ani dost jídla. Česko prožilo nejtragičtější víkend na našich silnicích od začátku roku. Kromě chlapečka v Havířově zemřelo od pátku do neděle při nehodách dalších 10 lidí. Speciální policejní zásahová jednotka musela zakročit proti německému řidiči autobusu. Ten odmítl zaplatit pokutu za špatné parkování v Českém Krumlově a chtěl zmizet. Policii proto i se zájezdem ujížděl. Podrobnosti. Soud potvrdil tresty v kauze vlčích dětí. Zatýrání dvou malých chlapců, kteří byli od narození zanedbáváni a naprosto izolováni od světa v jednom z pražských bytů, poslal jejich otce na 8 let do vězení. Matka dětí dostala podmíněný trest a byla jí uložena psychiatrická léčba. Teď se ještě jednou vrátíme k nehodě českého autobusu v Chorvatsku. Máme pro vás příběh ženy, která cestovala se dvěma dětmi a jako jedním z mála se jim nic vážnějšího nestalo. Hrůza prožitá při osudové cestě na dovolenou je ale ani na 3 dny po nehodě neopouští. Městský úřad v Klášterci nad Ohří pronajal areál městských lázní soukromé firmě. Na tom by nebylo nic tak zvláštního, kdyby nájemné nebylo jen 200 korun za měsíc. Opoziční zastupitelé se kvůli tomu snažili odvolat vedení města, ale nepodařilo se jim to. Na celé situaci je podivuhodné i to, že se lázně pronajala firma manželky europoslance Miroslava Auského.